Člověk, co občas hraje hry na počítači, se dá považovat jako hráč. A stejně tak se jako hráč považuje i tady Dave, který hraje své oblíbené hry na konzoli. V jeho případě tedy Xboxu a vychutnává si hraní her z pohodlí domova a svého gouče na velké 4K obrazovce. A sorry, ale jestli hrajete Candy Crush na mobilu, tak vás jako hráče považovat nebudeme. To je pro mě větší hráč i s iPhonem, co tam hraje Fortnite. Jo, wait. No, občas se ale Dave dostane i ven, aby zkusil trochu jinou hru. Neberou? No tak, co zkusit tuhle? Jako doma, co? No a pak, že se na mobilu nedá hrát kvalitně. Takhle si Dave zahraje všechny své oblíbené tituly z Xboxu, ať je kdekoliv. Třeba právě u vody. Asi si říkáte, jak jsem to udělal. No, to vám ale bude muset povědět Milan, protože mě právě začala zabírat. Těm bystřejším z vás už možná mohlo dojít, že dneska se budeme bavit o vzdáleném hraní Xbox her, tedy konkrétně projektu xCloud, který vám umožňuje streamovat Xboxové hry z Microsoftových serverů, například na váš mobil. Tedy něco podobného, jako jsme mohli vidět nějaký ten čas zpátky u GeForce Now od Nvidia. GeForce Now, na rozdíl od jiných služeb, umožňoval hrát hry, které už vlastníte, tedy nemuseli jste si je znovu kupovat. xCloud to dobere ještě o úroveň výš, protože je součástí Microsoftího Game Passu, tedy předplatného, které vám umožňuje přístup k mnoha herním titulům, a to jak pro Xbox, tak pro počítač. A spousta z nich jednoduše stojí za to. Pro vás to znamená, že hry, které jsou na xCloudu, si už nemusíte znovu kupovat, abyste si je mohli zahrát. On už ten Game Pass samotný byla velmi dobrá nabídka, protože za 340 Kč měsíčně v té nejvyšší verzi vám to dávalo přístup i k těm nejnovějším hrám, které by vás mohly normálně stát daleko víc. A teď ještě navíc ani nemusíte vlastnit hardware na to, abyste si tyto hry mohli zahrát. Tedy až na Xbox ovladač, který potřebujete a alespoň nějaký mobil a stabilní internet. No, to je snad všechno. Jo, to je vlastně ještě ty 300 měsíčně. A pokud tam nějakou hru, kterou si chcete zahrát, nenajdete, ale vlastníte Xbox, tak vám to umožňuje streamovat si ty hry z něho. Pecka, ne? Přejdeme tady k otázce, jak na to. Jako první potřebujeme nějaký mobil nebo tablet s Androidem, kam si nainstalujeme aplikaci Xbox Game Pass a se zmíněným členstvím se do ní přihlásíme. Jinak streamování funguje tedy jen s tou nejvyšší úrovní členství, tedy verzí Ultimate. Mimochodem, první měsíc členství máte pouze za dolar. Jak jsem si již za začátku dělal sandu z iPhoneu, tak bohužel z podobného důvodu, jako tam nemůže být Fortnite, tam nemůže být ani streamování z cloudu v rámci této Game Pass aplikace. Takže Microsoft to plánuje tak, že každou hru, kterou si budete chtít streamovat, si budete muset z App Store stáhnout zvlášť. Je to prostě šílený. Ovšem, dobrou zprávou pro vás je, že v poslední aktualizaci pro iOS aplikaci přidali podporu streamování z vaší konzole. Takže jestli jeden Xbox vlastníte, není to problém. Dále tedy potřebujete ten změný Xbox ovladač a to je dle mého názoru asi největší nevýhoda tohoto streamování. Osobně jsem si myslel, že dotykové displeje mají tu výhodu, že se na nich můžete zobrazit v podstatě jakékoliv ovládání, které chcete, a tedy emulovat klidně takovýto Xbox ovladač na displeji. Ovšem, jak nám tady Microsoft ukazuje, tak to zjevně nejde. A to je zejména škoda, pokud máte jeden z těch herních mobilů, pro které by toto bylo peckové využití. Zde tedy musím přiznat, že zrovna dneska Microsoft tento problém opravil a pár her už podporuje ovládání na displeji. Bohužel to nejsou moc hrané tituly, ale je fajn, že Microsoft alespoň trošku poslouchá uživatele. Na druhou stranu, partneři Microsoftu přišli s řadou příslušenství, jako třeba tímto držákem na mobil, který si nasadíte na ovladač, pak třeba rovnou s ovladačem, který má v sobě ten držák integrovaný, nebo klipový ovladač na mobil od Razeru. Pokud by vás něco z toho zajímalo, můžete se kouknout na odkazy, které máte dole v popisku. No, když jsme v aplikaci a máme připojený ovladač, tak si nestačí vybrat hru z nabídky a za chvíli hrajete. Opravdu vše je rychle, protože to běží na změněných Microsoftových serverech. A pokud náhodou máte nějakou tu hru rozehranou, tak se vám dokonce i synchronizují savey. Je to jednoduše boží. Když teď vidíme, jak tohle to funguje, můžeme se pobavit o kvalitě streamování a třeba ji porovnat i s tím, co známe od Nvidia. A to vám poví Dave. Jak už bylo řečeno, můžete streamovat buď z jejich serveru, anebo z vlastního Xboxu. Já osobně už tuto službu nějakou dobu využívám a jsem opravdu mile překvapen. Předem musím říct, že se stále jedná o beta verzi,
takže občas dojde k nějakému náhodnému výpadku spojení nebo drobným zásekům z hlediska aplikace. Je to beta. Co ale funguje skvěle, jsou samotné hry. Ať už hraju na Xboxu nebo na jejich serveru, tak rozdíl opravdu nepoznám. A dá se to srovnávat s hraním na počítači. Pokud jsem měl víc zatížený internet, tak se kvalita obrazu zhoršila. Je to něco jako když na YouTube snižujete kvalitu. Takže furt je to hratelný. Dokonce i na horším internetovém připojení, jako je stahování cca 100 megabitů za sekundu, to fungovalo. Což není žádná velká rychlost. Ale furt, pokud chcete hrát hry u babičky na vesnici, to bude fungovat, takže palec nahoru. Z pohledu latence jsem byl také velmi milé překvapen. Samozřejmě na horším internetu může být problém u nějakých FPS her, nebo pokud jedete ve Forze více jak 200 km za hodinu. Samotná latence mezi ovladačem a hrou je v pohodě. A teď už tady měl být ten Milan a nadávat. Takže, jestli tady na to ještě to můžu lehce porovnat s NVIDIA, tak tam to fungovalo malinko jinak, kdy při horším připojení vám to začalo snižovat rozlišení, ale ne úplně kvalitu obrazu, drželo se to furt tak nějak stejný bitrate. A i přesto, že to řešení NVIDIA zní malinko lépe, tak v praxi mi daleko více vyhovuje to, co tady má Microsoft u xCloudu. Souhlasím. Zejména když je určeno k používání menších displejí, kde prostě ta kvalita obrazu se ztratí a to vyšší rozlišení oceníte podle mě víc. Samozřejmě bavíme se stále o displejích telefonu a tabletu, kde to rozlišení nepoznáte tolik, tu změnu. Celkově jsou moje dojmy velmi kladné, ale bohužel jako plno jiných hráčů jsem začínal na počítači a raději dávám přednost klávesnici a myši u nějakých typů her. Takže ne všechny hry, co jsou v široké nabídce xCloudu nebo Xboxu, si rád zahraju. Například střílečky moc neumím, i když tam je ten auto-aim. Takže snad do budoucna vymyslí ovládání na displeji, když už je to určené pro mobilní telefony. A nebo rovnou by to mohlo podporovat klávesnici a myš jako samotný Xbox. Ale to už by byl docela overkill a velká konkurence pro počítače. Co si budeme povídat, i když počítačový hraní je to nejlepší, tak konzolový je zase to nejpohodlnější, viz tady Milan. A tím pádem i daleko vhodnější například pro streamování, takto na mobilní telefony a tablety. A ano, je škoda, že zatím nejde z cloudu streamovat na desktop. Ale věřím, že Microsoft s tím brzy přijde a to, že za jednu cenu máte jak přístup k velké knihovně her, tak k streamovací platformě, kde můžete hrát odkudkoliv, se vážně vyplatí. A ve výsledku jsem tedy mile překvapen jak s latencí, tak se samotným technickým provedením tohoto streamování. Pokud se vám tohle video nelíbilo, tak víte, co máte udělat, ale pokud bylo fajn, budu rád, když nám dáte like a samozřejmě se podívejte na jedno z těchto dvou videí. Pokud se chcete pobavit o xCloudu nebo jiné streamovací platformě, jako je GeForce Now, tak navštívte naše tech forum. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau. Okay.